Děkuji za pozvání. Myslím, že jsem tady už podruhé v této místnosti poprvé. Nevím, jestli jsou tu nějaký veteráni, kteří přežili tu první přednášku. V každém případě já budu mluvit samozřejmě o tom relativně aktuálním tématu toho, proč jsme použili kurz na de facto dosahování inflačního cíle. A budu mluvit ve stručnosti o třech tématech. Jednak budu mluvit o obecném rámci toho, co se teď děje, to znamená o tom, co a jak vnímají inflační cíl centrální banky, proč vlastně centrální banky se snaží bránit nejenom přílišnému nárůstu, ale i poklesům cen. Pak budu mluvit o tom konkrétním případě české ekonomiky. Pokusím se načrtnout to, jak už do této chvíle lze vnímat to, co se stalo potom. A na závěr možná jenom bleskově prolítnu naše očekávání na příští rok, ale uvidíme. Tak, abych to zvládl do té půl hodiny. Tak, první, o čem chci mluvit, je cenová stabilita. My si představujeme cenovou stabilitu, si většinou představujeme jako ceny, které se nemění, ale ceny, které se nemění, de facto odráží stav, ve kterém už reálné ceny, neboli ceny, které zohledňují vývoj kvality produktu, klesají. A to z hlediska té kupní síly každého v té ekonomice. A to hned ze dvou důvodů. Prvním důvod je poměrně jednoduchý. Žádný staťák na světě není schopný zohledňovat veškeré zkvalitňování produktu. To totiž není jenom o tom, že ty produkty sami o sobě jsou kvalitnější, ale i třeba jejich servis, jejich obsluha je kvalitnější. Možnosti nakupování jsou jednodušší. Mám-li to uvést na konkrétním příkladě české ekonomiky, bývaly doby a nejsou tak daleko, tak já si pamatuju, v 95. ještě nebyly Teska. Jo. V 2005. ještě nebylo možné si z Teska nechat něco, objednat něco po internetu a nechat něco dovést. Jo. To jsou ty obslužné prvky, které vlastně jako ze zdánlivě stejného spotřebního koše prostě vytváří snáze dosažitelnější spotřební koš. Jo. To je první důvod. Druhý důvod je, že každý spotřebitel se chová, nebo spotřebitelé se v průměru chovají racionálně. To znamená, že přechází od toho, co zdražuje, k tomu, co je levnější. Tím pádem neinkasují plně ten dopad navýšení cen. Toto statistické úřady řeší to změnami váhy ve spotřebním koši, ale ty jsou schopný dělat systémově tak jednou za 5 let, takže zase ty ceny jsou trošičku zavádějící do toho, jaký užitek lidi z peněz mají. A oba dva tyto fenomény jsou empiricky mapované. Existuje řada studií na dané téma a zhruba ty efekty pak říkají, že ty nulové ceny, a teď je to dost složité od zemí, které jsou hodně jakoby usazené, až po země, které sice zdánlivě vypadají hodně usazeně, ale nejsou, tak ty odhady prostě jsou někde od hodnot nad 0,5% do 1,5%, jo, toho efektu, kdy vlastně jakoby ty ceny jsou neměné a co u toho zaměří reálně a co u toho naměří staťák. V praxi pak nikdo nechce cílovat ani tu reálnou nulovou inflaci, prostě protože každý náhodný šok vás poloviční pravděpodobností začíná dostávat do deflace, což je věc, kterou centrální banky mají podstatně méně raději, protože ji podstatně hůře čelí. Takže přičítají k tomu nějaké malé, velmi nepatrné procentíčko, tak aby byly nad tou efektivní nulou. Z našeho hlediska mimochodem si vzpomeňme, ti z nás, kteří mohou, začínali jsme cílovat něco kolem 6, pak jsme měli nějakou dobu pohyblivý cíl,
pak jsme měli docela dlouhou dobu, to už jsem přišel do banky, 3% inflační cíl, ten jsme snižovali od roku 2010 na 2%. Trochu zajímavé je, že tehdy, jak jsem tam vypíchl hodně těch, kteří kritizovali naše listopadové rozhodnutí s tím, že máme cílovat nulové ceny, tehdy kritizovali snížení inflačního cíle ze 3 na 2%. A ty 2% jsou jako poměrně normální, jo? Já to možná teď přehážu. Toto jsou inflační cíle centrálních bank ve světě, tak vidíte 2,5 Norsko, 3 Maďarsko, Švédsko 2, Austrálie 2 až 3, Polsko 2,5, eurozóna 2, Amerika teď od ledna 2012 už taky formálně cíluje 2%. Japonsko naopak cílovalo 1% a možná ne náhodou je to země, která zažila deflaci 2 desetiletí, protože ten cíl si stanovila hodně nízko. Další centrální banka, která de facto cíluje jedničku, jsou Švýcaři, kteří cílují formálně mezi 0 a 2. A není úplně překvapující, že taky už několik let intervenují v úplně jiném rozměru i relativním než my, aby tu inflaci posunuli někam vejš. Takže v tuto chvíli jediná centrální banka, která necíluje 2, to jsou Švýcaři, kteří intervenují už 3 roky, a Japonci na základě zkušeností s cílováním něčeho jiného než něčeho nižšího než 2 přešli na 1. Z hlediska ještě obecnější otázky, proč a jak a jestli cílování inflace je doktrína více či méně úspěšná, tak já si dovolím tady v té prezentaci jenom vypíchnout ty seznamy zemí. Jo. Tak v tuto chvíli jedinou alternativou, pokud nejste vývozci surovin, kteří cílují pevný kurz s něčím, typicky s tím, v čem se ty suroviny obchodují a vytvářejí si vedle toho nějaký nárazníkový fond na období, kdy ta cena surovin je příliš nízká. Jo, to je druhý makroekonomický režim, který dlouhodobě funguje mnoha zemím, ale je to režim, který vyžaduje to, abyste těžili tu ropu, jo, tak to není úplně praktické doporučení pro nás. Tak pak jako se dá cílovat peněžní zásoba. Ta, bohužel ona se strašně špatně měří. Prostě peněžní zásobu můžete spolehlivě měřit jenom v hodně jednoduché ekonomice. Jo. Kde jsou, když to maličko zjednoduším, banány, zemědělci, dvě velké města a žádný velký finanční sektor, který vytváří něco, u čeho se můžete sami ptát, jestli to peníze už jsou nebo ještě nejsou. Jo. Takže tu peněžní zásobu v tuhle, a nebo teda můžete jí cílovat taky, když ovládáte furt ten bankovní systém z centra. Jo. Takže aniž bych se chtěl kohokoliv dotknout, tak ten seznam těch zemí, které cílují tu peněžní zásobu, je v zásadě seznam zemí s jednodušší ekonomikou. Jo. A mimochodem řada z nich se do toho seznamu dostala poté, co jim se rozpadly pevné kurzy jako takovou první nejjednodušší opci, kterou po nich vyžaduje měnový fond. To. Přečtu spíš ty země, které cílují inflaci. Nový Zéland, Chile, Kanada, Izrael, Británie, Švédsko, Austrálie, my, Korea, jižní, teda samozřejmě Polsko, Mexiko, Brazílie, Kolumbie, Albánie, Švýcarsko, Jižní Afrika, Thajsko, Island, Norsko, Maďarsko, tak už abych dokončil, Turecko, Arménie, Srbsko, Evropská měnová unie, Moldávie, Gruzie, Slovensko, Indonésie. No. Co je ještě zajímavější, je ta doktrína nebo ten režim cílování inflace je tady zhruba od roku 95, kdy se ho začali zkoušet Novozélanděni, poté co zjistili, že jim nefunguje cílování peněžní zásoby, protože furt nevědějí, co ty peníze vlastně jsou. A od té doby z něj nikdo neodešel. Všechny země, které prostě začaly cílovat inflaci, ji cílují dodnes. Jediný způsob odchodu byl vstup do eurozóny. Jo. Kde se cíluje inflace, ale něčeho je tam jiná měna. To se rozhodně nedá říct o cílování peněžní zásoby. V podstatě drtivá většina zemí, které cílují inflaci, do toho přešla z cílování peněžní zásoby. Ten zbytek poté, co se jim rozpadl nějak řízený kurz, jako nám. Tak.
No a my teď nežijeme v době, kdy centrální banky válčej s prudkou narůstající inflací vlivem mzdové spirály, ve které mzdy indexované na inflaci prostě stoupají s inflací a ekonomiky se stávají nekonkurenceschopnými. Jako v 70. letech my žijeme v době, kdy většina vyspělých ekonomik, a nejenom vyspělých, zažívá mimořádně nízké hodnoty inflace. Dokonce i ekonomiky, u kterých, teď se zase nechci nikoho dotknout, by to člověk nečekal. Já jsem teď byl ve Washingtonu a uvědomil jsem si, že řada balkánských ekonomik má prostě strašně nízké hodnoty inflace. Mám pocit, že Rumuni teď měli nárůst 0,1 rok na rok. To je pro nás pamětníky věc, kterou bychom prostě nečekali. Maďaři to též, Maďarům taky začíná teď inflace na nulou a něčím. To se odráží na tom, že centrální banky, jak se snaží té ekonomice poskytnout to uvolnění, které potřebuje, o čemž právě svědčí ty nízké inflace, se dostávají s těma sazbama na nulu nebo strašně blízko k ní a tím musí používat něco jiného. Něco jiného v řadě zemí znamená kvantitativní uvolňování neboli dodávání likvidity do ekonomiky. U nás to tak není, protože u nás ty likvidity v té ekonomice je dostatek, takže nemá cenu tam dodávat další. Proto je pro nás inspirativnější ten příklad toho Švýcarska, která prostě od roku 2011 stanovilo na jako nejsilnější kurz 1,20 švýcarského franku za euro. Mimochodem intervence i v tom režimu cílování jsou podstatně častější, než si člověk uvědomuje, prostě protože u nás jsme je nedělali někdy od roku 2001-2002, Izrael intervenoval před pár lety, Nový Zéland loni i předloni, Chile před dvěma lety, Polsko intervenuje prakticky furt a nikdo si to ani neuvědomuje. Tak. A tím se dostávám k tomu, proč vlastně ty, zatím jsem mluvil o tom, co je ta nula, a říkal jsem, že ta nula je něco víc než nula a teď se dostávám pomalu k tomu, co proč vlastně to není úplně dobré, když klesají ceny? Protože běžně za standardních podmínek klesající ceny znamenají samozřejmě, což je vám nepochybně jasné, jako studentům ekonomické školy znamenají klesající příjmy podniků. Klesající příjmy podniků znamená klesající zisky a tlak na pokles mzdových nákladů, což pak vede k tomu, že buď roste nezaměstnanost, nebo se snižují platy, nebo se jde na nucený Kurzarbeit, což je fenomén české ekonomiky posledních dvou let, neboli nucené zkracování hodin. A to vše samozřejmě se začíná řetězit. Druhý důvod, proč je deflace vnímána jako škodlivá, je ono odkládání spotřeby a investic. To se samozřejmě netýká u spotřeby nějakého zboží denní spotřeby, ale za to se to týká větších kousků, ať už se jmenují pračka nová nebo výbava domácnosti nebo auto. A občas slyším, že takto lidé neuvažují, tak lidé neuvažují také tak, že by ráno vstali a maximalizovali svoji užitnou hodnotu vůči všem cenám, posunem křivek na grafu, případně řešením úlohy dynamického programování. A oni se tak jenom chovají, že jo? To je starý příklad, že v průměru prostě ten model odpovídá. A stejně tak, ale je lepší, než si to představovat, takže lidé přemýšlejí o tom, jestli si něco koupí za půl roku, protože to zlevní. Na dvou příkladech, které já zažívám běžně. Vy jste určitě, skoro bych typoval, že drtivá většina z vás tady někdy kupovala mobil a tam ta úvaha, ještě chvíli počkám a koupím si za stejnou cenu lepší, je docela častá úvaha. Za stejnou cenu lepší samozřejmě znamená jenom de facto levnější všechny rysy, které tam máme. Druhá úvaha, kterou známe my starší, ještě z doby plánované ekonomiky a po ní, kdy ceny nenápadně rostly, je ta úvaha opačná. Jo? Koupím to radši dřív, než ty ceny porostou. To je úvaha, která byla ještě víc než u nás častá v sousedních ekonomikách, které tu inflaci zažívaly pořádně, ale i my jsme, jo, taková ta klasická investice do out-chat,
byla pro ten socik, jak se mu říkalo, běžná. Samozřejmě u podniků a u těch investic tam je to ještě evidentnější. Tam ten finanční ředitel, když prostě na té nákladu ušetří, tak je ochotný bez problému vyjednávat o té investici o 2 měsíce díl nebo nechat dodavatele vycukat. Jo. A to všechno vytváří to očekávání klesajících cen. No a poslední věc, která je významná nejenom pro nás, ale pro řadu evropských zemí, je to překvapení na straně těch, kteří investovali nebo přes dluh, jo? Ať už nebo si něco pořídili přes dluh. Prostě jim klesají v takové situace příjmy, ať už se ta entita jmenuje firma, která klesají s klesajícími cenami příjmy, nebo člověk, kterému klesají příjmy, ať už z produktivních aktivit nebo od státu, protože státu zase klesají, že příjmy z daní. A tím, ale ten dluh zůstává. Jo? Ten dluh protože dluh je nominální veličina, jo? Čili jeho význam vlastně vůči příjmům stoupá a stejně tak klesá i to, čím ručíte za ten dluh. Jo? To je zase reálná hodnota většinou, ať už je to dům nebo auto nebo cokoliv jiného. Takže to je ten problém. No a tím se dostávám k tomu, všechny tyhle věci vedou k tomu, že zpomaluje obrat peněz. Jo? A to je hrozně špatná situace pro měnovou politiku, protože měnová politika bez ohledu na to, jak to množství peněz ovlivňuje v ekonomice, tak v zásadě funguje tím, že ovlivňuje množství peněz. Jo? Čili je to trošičku jako, že vám zatuhá, jako kdyby vám tuhlo to přes co se snažíte v té ekonomice něco ovlivnit. Takže jakmile ta deflace vypuká a usadí se v té ekonomice, tak pak vyžaduje strašně náročný a bolestný opatření, aby se ta ekonomika z ní dostala. Přičemž fiskální politika často má ten základní problém v tom, co jsem říkal. Jo? Fiskální politika vytlačuje tu ekonomiku z té deflace za cenu zadlužování se. A když se jí to nepovede, tak ten dluh a vůči té ekonomice začne narůstat. Jo? Japonsko vlastně nedělalo zas tak strašný rozpočtový politiky na zvlášť prvním období té deflační pasti, ale jemu ten dluh vyrostl mimo jiné, protože se nominálně zmenšilo. Tak teď se dostanu už k nám. Tak na nulu jsme snížili v listopadu 2012. Už předtím jsme si začali rozebírat, co by se v případě, že bude nutné to dělat, nějakým způsobem dál uvolnit měnové podmínky, co bychom tak mohli dělat, a z toho výčtu všeho možného nám stále vycházel ten kurz jako nejméně špatná varianta. Takže jsme avizovali, že k tomu může dojít. Začali jsme provádět různé věci, aby jsme nešli proti tomu ujištění. Třeba přestali jsme prodávat výnosy z devizových rezerv, které jinak samozřejmě znamenají prodej cizí měny neboli posilování měny vlastní. A jak jsme tu korunu v úvozovkách zkoušeli ukecávat. To přineslo jeden rok poměrně historicky překvapivě stabilního kurzu, ale samozřejmě ty slovní intervence prostě nefungují do nekonečna. A pak jsme se octli v listopadu v situaci, kdy toto jsou hlavní cenové složky produkce. Zpracovatelský průmysl je asi 80% průmyslu a je to především ten průmysl, který není tažený nějakýma vnějšíma faktorama. Jo? Je to blíž tomu jádru té ekonomiky. To žlutý, to jsou ceny stavebních prací. Zelený jsou ceny tržních služeb. Ti z vás, kteří studovali tady nějaký pokročilejší kurz, možná slyšeli slovní spojení Balasa Samuelsonův efekt. Jestli ne, tak se tím netrapte. A jenom si pamatujte, že v konvergující ekonomice se v zásadě čeká, že ceny služeb porostou. Jo. V takové té ekonomice našeho typu. Jo. To znamená, že okamžik, kdy se začnou jakoby solidně a napevno a na dlouhou dobu propadat pod nulu, je mimořádně překvapující. U cen zemědělských výrobců tam je to trošičku složitější, tam se hodně bavíme o mnohem větší variabilitě, nicméně jenom je třeba říci, že i ty ceny klesaly. Zemědělská výroba stále závisí na počasí, jo, když to řeknu úplně jednoduše.
Pak dalším signálem toho, že ta ekonomika se začíná propadat do nějaké inflační epizody, jsou mezery výstupu. Zase se příliš netrapte statistikou ani tím, jestli mezera výstupu je nebo není měřitelná. Je to prostě signál toho, jak daleko je ekonomika pod svými produkčními možnostmi. Jo? Signál nepřímý, vypočítaný statistickými metodami mnohými, proto jsou tam tři grafy. To, co je zajímavý a závažný, je, že ale ten signál o tom, že ta ekonomika je hluboko pod tím, co může produkovat, byl ještě pod úrovní toho počátku krize. Jo? Ta ekonomika se postupně propadla dál od svých produkčních možností než na počátku krize. To je ta... A začaly klesat inflační očekávání. Z hlediska toho, jestli je třeba stimulovat ekonomiku, je taky velmi zajímavé to, co dělali vklady. My se bavíme o 5 letech problémové ekonomiky, jo? Ekonomiky, která je evidentně, ve které roste nezaměstnanost. Ale bavíme se taky o 5 letech, ve kterém vklady domácností vzrostly o třetinu. Průměrný vklad byl 138 tisíc na počátku krize, teď je někde ke 190 tisícům. To mimochodem znamená na tom globálu, že z té poptávky vlastně do úspor unikalo asi 2,5% HDP ročně. Jinými slovy, kdyby tempo přírůstu vkladu bylo poloviční, ne že by nerostly, ale bylo poloviční, tak jsme v posledním roce nezažívali recesi. A to je to zpomalení rychlosti oběhu peněz de facto. Jo? To je jeden z jeho odrazů. Jo? Ty, co měli nějaký příjmy, přestávali utrácet. No a tady je vidět to, co jsem říkal. Zatímco ty různě měřené množství peněz vypadají stabilně a rozumně rostoucí, tak ta rychlost oběhu peněz prostě šla ke dnu, tak jako jde ke dnu v každé ekonomice, ve které prostě se ceny dostanou někde pod 1%. Jo. Protože na to, abyste odkládali spotřebu nebo spekulovali s dodavatelem své zamýšlené investice, na to nepotřebujete, aby klesaly všechny ceny v ekonomice. Vám stačí, když to očekáváte u ceny toho, co chcete koupit. A to znamená samozřejmě, že ta rychlost oběhu peněz začíná klesat dřív než někde na nule. Tak. No a my jsme se tímto vývojem, ve kterém jsme začali tu krizi někdy uprostřed srovnatelných ekonomik, toto je naše blízké okolí, postupně dostali do situace, kdy jako zdánlivě se stabilní finanční soustavou, což je věc, o které by všichni sousedé jen snili, a rozumným, k čemuž se za chvíli vrátím, výsledku zahraničního obchodu, jsme začali být nejpomalejší rostoucí ekonomikou v oblasti. Co dál jsme viděli? Viděli jsme, že v eurozóně prostě se inflace začne propadat. Jinými slovy, že ze zahraničí nebudeme inkasovat žádné tlaky nebo minimální tlaky na růst cen. Už v listopadu jsme začali vidět signály toho, že růst mest začíná klesat takřka k nule, nebo rozhodně historicky nejnižší v soukromém sektoru, jaký byl. Jinými slovy, odbory, když to řeknu jednoduše, už začínali žít v tom takřka deflačním světě. Jo? Ty mzdové vyjednávání prostě měly ambiciozní cíl třeba 1% růstu mest, jo? Což při tom, že klesal počet pracovní síly, jo? Historicky vysoká nezaměstnanost, a zkracovaly se hodiny, znamenalo nižší mzdové náklady. Co je důležité, je uvědomit si, že slušný výsledek zahraničního obchodu už 2 roky táhne pokles investic. Jo? Investice klesají asi o 2,5% zase za rok, zhruba 90 miliard proti předchozím stavům, jo? Což zlepšuje opticky výsledek exportu asi o 70 miliard, protože investice jsou dovozně strašně náročné. Investice je dovozně nejnáročnější věc, která existuje. Tam se asi něco přes 80% ceny investic je vlastně dovoz. Takže jsme se začali dostávat do situace země, která má jakoby z hlediska firmy hezký cash flow, díky tomu, že neinvestuje do své budoucnosti. Což se mimochodem začalo projevovat i na tom, že podíl našich exportů na exportu Evropské unie začal klesat.
No a ty další cenové okruhy, tak ceny nemovitostí prostě loni až v podstatě do toho konce roku klesaly, s výjimkou Prahy, kde teda stagnovaly. No a bylo evidentní, že ty ceny budou klesat, i kdyby jsme abstrahovali od propadu, očekávaného propadu cen energií, což ale není tak regulační kousek, jak to vypadá, to je prostě odraz toho, že ty cenové tlaky na evropském trhu nejsou vyvolaný blahodárným pokrokem. Kdyby byly vyvolaný blahodárným pokrokem, tak ty energetické společnosti mají při snižujících se cenách stejný zisky. To je blahodárný pokrok. Technologie se zlepšila a tudíž můžou ceny klesat a firmy dostávají stejných nebo často vyšších zisků, protože mají více zákazníků. Že tak to bohužel je jenom v evropském okolí, kde skutečně k blahodárnému pokroku došlo, že jo, ve Spojených státech především. U nás je to především o tom, že se k nám lifruje to uhlí, které najednou ve Spojených státech ztrácí cenu a tlačí cenu energií dolů a stejně tak tím, že v Evropě z té krize jsou prostě nadbytečné kapacity. No, takže v zásadě jakoby ten pokles cen energií je spojený s poklesem zisku výrobců energií, což je úplně stejný, jako když klesá ceny jakýmukoliv jinému výrobci. Tak. Ale i kdybych to vytáhl jako z té úvahy, tak prostě bylo evidentní, že ty ceny budou klesat. Takže jsme učinili to, co jsme učinili. Řekli jsme, že naši tradeři mají za úkol nenechat korunu posílit nad 27 během asi několika, čímž méně než 5 dnů jsme intervencemi dotáhli korunu nad tu hranici 27, s tím, že jsme si byli vědomí, že jednak tím odvrátíme riziko nějaké deflační spirály, jednak bychom tím měli oživit ekonomiku a jednak bychom tím se měli dříve vrátit do nějakého standardního režimu sazeb, které nejsou na nule. Jenom si dovolím vypíchnout to, protože vždycky trpím, když vidím ty titulky, že pokračujeme v intervencích, tak my na tom trhu nejsme 5 měsíců. Jo? Prostě potom, po těch prvních dnech jsme už nikdy nemuseli nic činit. Tak, toto je to strašné oslabení v nějakém kontextu historie kurzu koruny. Těm, kteří by si chtěli vzpomínat na nějaké extrémnější chvíle, tak doporučuji vzpomenout si na sekvenci 2007 koruna někde na 27, 2008 koruna na 22,90, 2009 koruna na 29,50. Není to tak dávno. Toto jsou skutečně jako extrémní výkyvy. Tak. No, samozřejmě s tím se dostalo do ekonomiky víc peněz, což je klasická situace měkčení měnové politiky. A teď jako to možná vemu skutečně ve směru těch největších hrozeb, které jsme slyšeli. Jo? Tak první byl, že ve skutečnosti žádný pokles cen nehrozí, protože inflaci nejsme schopni předvídat. V extrémnějších variantách ti, kteří z ekonomie něco slyšeli, ale zase tak hrozně tomu nerozumě říkali, že makroekonomické agregáty jsou nepředvídatelné. To je silná hypotéza o cenách akcí. Jo? To makroekonomické agregáty jsou poměrně slušně předvídatelné v kratším smyslu a zvláště pak inflace, jo? Mnohem lépe než třeba HDP. Druhý s tím spojený samozřejmě byl, že ceny začnou masivně růst. Třetí, že ty známky oživení, které byly v té ekonomice, tím budou narušeny. A čtvrtý, v tom okamžiku, kdy všichni vyrazili do těch obchodů, protože navzdory tomu, že to neměli tušit, tak tušili, že můžou ceny některých zboží vzrůst, si vyčerpají svoje úspory a pak už naopak v těch obchodech nebude co obchodovat. Teď už jsem si uvědomil, teď už mám data, že tam budu moct připíchnout i to, že ale to už ne pro vás, že bude poškozený zisky výrobců, protože se zajistili a celkově utrpějí ztráty, protože už máme i čísla o ziscích výrobců za poslední kvartál loňského roku. Jo. Tak jenom si dovolím vypíchnout, kdyby jsme to neučinili, tak v tuto chvíli si myslím, že jsme žili v ekonomice, kde by kurz v lepším nebo horším, jak chcete, začínal nejspíš 24. Spotřebitelské ceny by nepochybně klesaly kolem 1% nebo více, protože ten efekt toho oslabení už se tam promítl. Ceny výrobců by klesaly
prudce někde pod 1%. To znamená, že ty výrobci by museli reagovat. To už se bavíme o nějaký pětinovém narušení marží u těch jednodušších výrob, kde ta marže je tak do 10%. Jo, když vám klesají ceny o 2%, no, tak přicházíte v zásadě o pětinu marží. Jo. A to samozřejmě by znamenalo to, že bychom zase četli něco o tom, kde všude se omezuje výroba a propouští. Ministr financí by přemýšlel o tom, jak nahradit vypadlé příjmy státního rozpočtu. Já si to rufnu tvrdit, že bychom v tuhle chvíli reagovali, akorát ta prvotní komunikace by byla snažší. Jo. Na druhou stranu bychom museli toho dělat podstatně víc. Jo. Švýcaři to zkusili vyčekat a pak srážili kurz, myslím, o pětinu. Jo. Tak, pardon. Tak, a teď se dostanu k tomu. Tak, co se týče naší schopnosti předvídat ceny, my jsme teda typovali, že první tři měsíce budou ceny růst o 0,4, oni rostou o 0,2, což z hlediska přesnosti není, myslím, nějak špatný výsledek. Co je ještě důležité si uvědomit, i ty faktory, které tlačí nahoru, což jsou ceny potravin a nepřímé daně, de facto daň z tabáku, jsou někde dohromady nad 1%. Jiným slovy, kdyby tu nebyly ty faktory, které tlačí ceny dolů, tak ty ceny furt jsou z historického kontextu velmi nízký. Jo. To je ta situace, tuším, z března. My jsme z evropského hlediska, jinak 5-6 evropských zemí je jasně v deflaci, ale my jsme z evropského hlediska někde na první třetině cenových nárůstů i potom oslabení kurzu, což je mimochodem z hlediska toho importu je ještě zajímavé to, že v Evropě, která cíluje 2%, není momentálně jediná ekonomika, která by byla nad tím cílem. Jo. To hodně jako svědčí o tom, kde jsou ty rizika pro budoucí vývoj. Ceny průmyslových výrobců ještě stále klesají. Už v tuto chvíli začíná přidůstat ten zpracovatelský průmysl, ale obecně ještě ty ceny stráží jednak ty energie, ale jednak teď trochu i vývoj cen surovin, který je zase spojený s tím, že ta poptávka v tom světě není to, co bývala. Tak to je k tomu dramatickému masivnímu nárůstu cen a všechno zdraží a tak. Tohle je k oživení. Tak oživení se nezdá, že by se nějak narušilo. Ty čísla jsou výše, než jsme čekali my. A já podotýkám, že loni v tom listopadu jsme byli nejoptimističtější ze všech, kteří si troufli typovat, jak bude vypadat hrubý domácí produkt letos. I když očistíme jednorázové efekty před zásobení se cigaretami především, tak ta čísla jsou prostě více než očekávatelná. Takže z toho hlediska teda oživení se nezdá, že by bylo narušeno. Průmyslová produkce utěšeně stoupá. Průmyslové zakázky, zvláště ze zahraničí, což není překvapivé, když jsme zlevnili produkty řádově o 5-6%, tak zvláště ze zahraničí jako stoupají, ale začínají stoupat objednávky v ekonomice, což je ještě příjemný. No a to je ten, co se týče toho vyčerpání toho jednorázového efektu v listopadu. Teď už máme listopad, prosinec, leden, únor, máme 4 měsíce, ve kterých prostě ty tržby v maloobchodě stoupají reálně, to znamená po očištění cenového vývoje meziročně poměrně slušně. A už to není jenom motoristický segment, kde se dalo samozřejmě ten efekt čekat, že přijde jako první, protože to byl ten segment, kde ty ceny klesaly skutečně dlouho, tak 5 let, myslím si, v podstatě klesaly ceny aut. A je to ten velký big ticket item, kde ty firmy všichni skutečně jako o tom přemýšlejí, protože to stojí za to. Ale začínají stoupat prostě i ty další okruhy maloobchodu. Tak. Takže v tuto chvíli si troufnu říct s jistotou, že deflace by tu byla. Možná k tomu řeknu, že nižší než očekávaná inflace a vyšší než očekávaný růst. Dohromady je jev, který se dá vysvětlit nejjednodušeji tím, že ta ekonomika byla ještě dál svých výrobních možností, než jsme si mysleli. A tudíž reagovala silnějiš v růstu a míň v inflaci na,
na tu stimulaci měnovou politikou, která samozřejmě není schopná změnit trend, ale je schopná vyhlazovat cyklus, aspoň trochu. No a to je tak vše, co se k tomu dá říct. Na vyhodnocení těch dopadů přijde pořádný v druhý půlce tohoto roku. Ale poslední poznámka, kterou říkám vždycky, je, že my jsme říkali, že tohle z toho období potrvá nejméně do konce tohoto roku, tak zdůrazňuji to nejméně. Jo. Je možné, že to potrvá i dále. Tak, z hlediska toho, co čekáme do budoucna, čekáme velmi slušný růst z hlediska posledních let, inflaci, která se bude držet i na vrcholu, kdy už budeme opouštět ten režim v tom tolerančním pásmu plus minus 1% kolem 2 a úroky, které porostou nahoru jenom velice, velice pozvolně. A podívám-li se na to zase z hlediska historie, tak tento rok uvidíme nepochybně číslo, které bude zřejmě druhé nejnižší za poslední desetiletí, možná, ale nechci předjímat, zatím samozřejmě to, jak je ta inflace pod našimi očekáváním, aby mohlo znamenat, že možná i nejnižší za dekádu, ale to je ještě brzo. A příští rok uvidíme inflaci někde tuším na úrovni 2,6. Znovu zdůrazňuji, že ta rizika jsou směrem dolů, nikoliv nahoru, což zase z historického hlediska toho, jaké tu byly cenové nárůsty, není žádné drama. Z hlediska těch 2 let pak ta inflace bude v 1,9 neboli těsně pod cílem. A ještě vypíchnu to, že ty další jevy, které bychom měli vidět, je nějaký návrat inflace na cíl koncem tohoto roku. Letos už vidíme a vnímáme oživení ekonomiky, co se týče trhu práce ve smyslu počtu nezaměstnanosti. Jsme byli trošku mile překvapeni, ale ono je to nižší nezaměstnaností, než jsme čekali, ale ono je to bohužel daný hodně tím, že mzdy rostly ještě méně, než jsme čekali. A je to zřejmě tím, že v té ekonomice už klasicky začal, jednak, že české odbory v tom vyjednávání nejsou prostě obecně agresivní, oni se snaží být zachovat ta pracovní místa, minimálně zase z hlediska evropského kontextu. Tím. Ale druhá to, že de facto ty příjmy z té práce jsou zhruba tam, kde se čekat dali, jo? Protože máme trochu víc pracujících za trochu nižší mzdu, takže ty dva efekty se prostě mezi sebou vyvažujou. Tady jsem si dovolil rejpnout, ale je to, myslím, docela zjevné z té debaty o intervencích, že ta debata se prostě posouvá od čísel, která na té kritické úrovni k takovým obecnějším poznámkám na téma, jestli má existovat centrální banka a jestli má cílovat inflaci, což a tak dále, což já vnímám spíš jako posun prostě tím, že ta čísla jsou zhruba tam, kde jsme říkali, že budou. K tomu si dovolím ještě jednu obecnou poznámku. Centrální banky těch zemí, které rychle rostou dnes, dělají docela aktivní měnovou politiku. Singapur, pokud vím, dvakrát do roka stanovuje kurz, který považuje za optimální, a vedle toho se ještě hraje se sazbami. Obecně asijské ekonomiky byly vždycky ochotny a jejich centrální banky uvolnit a posouvat kurz směrem dolů, když to bylo potřeba, případně bránit jeho posilování. V některých situacích ještě před 10 lety, tam zase ten stát je takový jednotnější, tak bylo hodně jako anekdotických historiek z Tajvanu o tom, co se dověděli tradeři, kteří chtěli v Tajvanu posilovat měnu od autorit, které nemusely být jenom měnové. Ale v každém případě aktivnější měnová politika je charakteristická pro tu část světa, která roste. A to je vždycky otázka, jestli jako chceme jít s tím směrem k té části světa, která dnes rostla, nebo do světa, který tu byl před 100 lety. Jo. Tak to si každý musí ale už zvážit, to už je o politických preferencích. Tak já si dovolím tady skončit. Klasicky končím, to už znáte z minule, tímhle tím Madisonovským portrétem, vedle kterého jenom zdůrazňuju je e-mail pro ty z vás, který napadne dobrá otázka, až když odejdu, tak já zařídím, že vám ji někdo odpoví, pak když ji neodpovím já samozřejmě.